Projedeme se Stříbrným šípem, zkusíme rozklíčovat, proč se sráží vlaky a v úžasných návratech si dáme film Člověk kontra návěstidlo. Přátelé, kamarádi, začíná nový Pozor vlak. Vždy, když se dostanu na nádraží, tak velmi rád sleduji ten cvrkot a závidím strojvedoucím jejich práci. Ovšem na přelomu února a března jsem jim moc nezáviděl. Ano, narážím na ty srážky vlaku, kdy bylo zraněno 27 lidí a kdy odborná, ale i laická veřejnost takto ukazovala na strojvedoucí a říkala to, oni za to můžou, selhal lidský faktor. Ovšem nás v magazínu Pozor vlak zajímalo, co předcházelo tomu selhání. A některým odpovědným orgánům se to možná nebude poslouchat dobře. Ovšem my dnes začneme pozitivně. Vídáme se Stříbrným šípem, který oslavil kulatiny, za Tomášem Garriguem Masarykem. Termín sobota 9. března, místo vládní salónek na pražském hlavním nádraží, akce Den s Tomášem Garriguem Masarykem se Stříbrným šípem. My se nacházíme na pražském hlavním nádraží. První vlak na toto nádraží přijel v roce 1871. Původně na tomto místě stála úplně jiná budova. Byla to budova, kterou vyprojektoval architekt Vojtěch Ullmann. Až do začátku 20. století, kdy ta budova už kapacitně nedostačila, byla proto zbourána a Josef Fanta na jejím místě vystavil tu současnou secesní budovu, ve které se nacházíme. Historie pražského hlavního nádraží objasněná a na první nástupiště už přijel největší tahák celé akce, renovovaný Stříbrný šíp, který před pár dny oslavil 80. narozeniny. Přesně 14. března 1939 se totiž představil veřejnosti a novinářům rychlý motorový vůz, dosahující rychlosti až 130 km za hodinu, který se měl stát základem motorizace a vývoje komfortních motorových vozů československých státních drah. Bohužel den po slavnostní premiéře Stříbrného šípu obsadilo 15. března 1939 naši zemi nacistické Německo a skvělý projekt šel k ledu. Jsme v cíli jízdy Stříbrného šípu ve Stochově, kde je motorák zaslouženě obestoupen zástupem lidí a také novinářů, kteří referují o mimořádně zajímavé akci. Stochov je vlastně výjimečný tím, že se nachází nejblíže Lánům, vlastně Lánskému zámku, který si zvolil prezident Masaryk jako své letní sídlo. Ze stochovského nádraží je to do Lán asi 2,5 kilometru. Čili prezident Masaryk, když vlastně do toho Lánského zámku cestoval a on zpravidla sem jezdil vlakem, tak vlastně přijel na to stochovské nádraží, které se dřív jmenovalo Lány a odsud pokračoval buď nějakým povozem nebo automobilem do těch Lán. Uvnitř nádraží, konkrétně v prezidentském salonku, už čeká na lid u kávy a čerstvě napečené bábovky Tomáš Garrigue Masaryk. Dnešní akce je pořádána při příležitosti mých narozenin 7. března, letos jsou to 169. a zároveň jmenin, protože 7. března je Tomáše. Diváci tady v muzeu, návštěvníci si mohou projít expozici, vidí tady něco by oživlý exponát, vidí pár kolegů v dobových uniformách a kolegyň, mohou ochutnat oblíbená jídla TGM. To už je náš takový dlouhodobý badatelský výzkum probíhá ohledně oblíbených jídel TG Masaryka, takže víme, že nejoblíbenější byly švestkové knedlíky s mákem, pak víme, že měl rád bramborovou polévku, halušky, protože rodina Masarykova často jezdívala na Slovensko. Já si myslím, že to je krásný, já tady bydlím kousíček a takže jsme zašli se podívat. Mně se líbil příjezd vlaku na Stochově.
Připomeneme si tatíčka Tomáše Garrigua Masaryka, vlastně toho prezidenta jako takovýho. Prostě úžasný, takový překvapující, hodně překvapující zážitek. Já jsem z rodiny, kde pan prezident byl vždycky ve veliké úctě. Už to, že jsem Tomáš, je díky panu prezidentovi, jsem pomenovaný po něm. A držet slovo a být slušný člověk u nás byl v rodině v podstatě zákonem. A já se to snažím držet pořád. Stříbrný šíp bude podle Českých drah teď častěji ozdobou různých historických jízd a setkání, anebo si ho dokonce můžete objednat na svatbu, životní jubilea a tak dále. Stříbrný šíp prostě i po 80 letech žije. Je tu Express, tedy rychlý přehled událostí na železnici. Všechny odpovědné orgány na železnici řeší neutěšený stav, kdy vlivem selhání strojvedoucích dochází ke srážkám vlaků. 4. března se mezi Ronovem nad Doubravou a Žleby na Chrudimsku srazil osobní vlak s manipulačním. Zraněno bylo 5 lidí. Druhá velká srážka vlaků se odehrála o den později, tedy 5. března v Brně. Při níž bylo zraněno 22 lidí. A mohli bychom pokračovat ve výčtu dalších mimořádných událostí. Podrobně se problematice budeme věnovat v reportáži hned po Expressu. Poslanci odhlasovali, aby České dráhy zveřejňovaly své smlouvy v registru smluv. Materiál ještě musí schválit senátoři a podepsat prezident. Informoval o tom zpravodajský web zdopravy.cz. Pak by národnímu dopravci skončila výjimka, kdy v registru smluv nejsou kontrakty s objednateli, tedy kraji či ministerstvem dopravy. Protože soukromý dopravce RegioJet začne letos poprvé vozit cestující na objednávky krajů a státu, přijme 55 strojvedoucích a 285 lidí do různých profesí. RegioJet totiž bude obsluhovat linky v Ústeckém kraji a rychlíky mezi Brnem a Bohumínem. Aby takové množství lidí společnost sehnala, plánuje zvýšit například platy strojvedoucích, které jsou dnes na průměrných 47 000 korunách. Tolik Express, podívejme se, kdo vyhrál trika za minulou soutěž. Nejde o žádnou systémovou chybu. Jedná se ve všech případech o selhání práce toho strojvedoucího a výkonu té funkce. Já jsem přesvědčen, že ta situace musí mít rychlé řešení, že tohle to není situace, kterou můžeme nadále akceptovat. Tak je pravda, že to je už situace, která je poměrně vážná a Drážní úřad se tímto bude zabývat a zabývá se. Je pravda, že jsme poslali dopravcům dopis, ve kterém je vyzýváme k několika opatřením, mimo jiné například, aby opravdu dopravce zkontroloval všechny turnusy a směny strojvedoucích, zda strojvedoucí nejsou přetěžováni, zda jsou dodržovány přestávky, které mají mít. Dále je nabádáme k tomu, aby i sami zvýšili kontrolní činnost, zda strojvedoucí opravdu plní veškeré povinnosti, které mají. České dráhy obecně zpřísnili po té sérii nehod kontroly a dohled. Není cílem strojvedoucí nějak postihovat, trestat, ale cílem je spíše upozornit na nějaké špatné návyky, třeba chyby, které člověk se dopouští tím, že tu práci dělá dlouho a dojde k nějakému návyku. Pane generální inspektore, co se to vlastně děje na té železnici, jak vy to vnímáte z pozice své funkce?
Opakuje se nám v poslední době spoustu mimořádných událostí, většina z nich, nikoli všechny, ale většina z nich mají jedno společné, je to selhání člověka, tedy lidského faktoru. S tímto tvrzením Federace strojvůdců samozřejmě souhlasí, že při srážkách selhali strojvedoucí, ale je prý potřeba dobře rozklíčovat, proč selhali. A přestože všechny instituce hovoří, že se nejedná o systémovou chybu, Federace oponuje například tím, že aktuálně chybí zhruba 300 strojvedoucích. Dochází díky tomu, že spousta přesčasové práce v dlouhém období už několik let, tak může dojít k tomu, že ti zaměstnanci prostě trpí chronickou únavou, když si to třeba nepřipouští. Mimochodem, také ministr dopravy Dan Ťok při prohlášení novinářům přiznal, že strojvedoucí mají tedy řádně naloženo oproti minulosti. Bývaly doby, kdy byli 2 strojvedoucí na lokomotivě, kdy byl i výpravčí ve stanici a byl ještě i vlakvedoucí, to znamená, dejme tomu, na tu bezpečnost dbalo 5 lidí. Dneska na malých regionálních tratích máme jenom jednoho. A k tomu připočtěte řadu dalších komplikací, které na čerstvosti a tedy pozornosti strojvedoucích moc nepřidávají. Ty odpočinky ve vratné stanici tak bohužel nejsou typu hotelového, ty nocleži nejsou vždy vybaveny tak, aby to bylo na úrovni, takže ten odpočinek je třeba nedokonalý. Ty odpočinky jsou ve vratné stanici třeba můžou být zkrácené až na 6 hodin a je tam ještě nějaká docházková doba, kdy samozřejmě z těch 6 hodin ta skutečná doba odpočinku je mnohem kratší. České dráhy jsou připraveny vytvořit strojvůdcům odpočinkové místnosti jako pro vlakové čety. Tak to vypadá ta nejnovější. Strojvedoucí ale prý musí vznést jasné požadavky. No a co se týká vlastně těch dělených směn, je to zase tak. Jo. Vždycky, když je to ve veřejné dopravě nebo ve veřejném objednávce, jsou tam určitá sedla a v té době, když ty vlaky teda zrovna nejezdí, je tam třeba 2hodinová 3hodinová pauza, tak se tam namaluje dělená směna. Je to sice součást té doby, kterou vykonává zaměstnanec pro zaměstnavatele, ale bohužel se nepočítá do pracovní doby a tím vlastně se prodlužuje ta doba, kdy ten strojvedoucí je v práci a o to se musí udělat těch směn víc, aby splnil normu hodin. Přiznal vám alespoň nějaký strojvedoucí, že byl unavený? Ne, žádný strojvedoucí nám nepřiznal, že byl unavený, každý naopak tvrdí, že mu to vyhovuje, že byl v optimálních pracovních podmínkách a i jeho fyzické a psychické vlastnosti byly v pořádku. Nám se potom těžko přijímá nějaká systémová opatření, když vlastně nemám žádný relevantní podklad, který by toto mohl potvrdit. Co teda dělají ti strojvedoucí, že přehlédnou návěst, jaká tam aktuálně je? Těžko říct, když nám to neříkají. Oni prostě tvrdí, kolikrát, že ta návěst je v pořádku, někdy tvrdí, že si ji samozřejmě nevšimli, můžou si studovat, já nevím, rozkaz, můžou se dívat do mobilu, můžou komunikovat s dispečerem, zvedat mobilní telefon, je to složité. Na druhou stranu je to odborně způsobilá osoba, tam musí zajistit bezpečnost, o tom se snad nebudeme bavit, že by to tak nemělo být. Odpovědné orgány navíc zjistili, že někteří strojvedoucí po práci u jednoho dopravce jdou jezdit u druhého. Drážní úřad chce proto v příštím roce zavést systém MLS, tedy monitoring licence strojvedoucího. Samozřejmě v tomto případě můžeme i zjistit, jestli dělají nebo nedělají u druhého dopravce. Dneska ta praxe je taková, že někteří strojvedoucí samozřejmě si chtějí přivydělat, to je jejich právo, nicméně nemělo by to v žádném případě ohrozit bezpečnost cestujících. Po srážkách vlaků se vyrojila řada nápadů, jak řešit situaci, například nasazení kamer na stanoviště strojvedoucího, aby byl důkaz, co v kritické době vlastně dělal. To by spíš mělo pro toho strojvedoucí spíš stresující zážitost, která by mohla ještě vést právě ještě k dalším nějakým mimořádným událostem. Další lék, Ťokův bodový systém, stejně jako je tomu na silnici. Když jsem to slyšel prvně, tak jsem z toho byl trošku vyděšený, protože jsem se nevěděl představit, že by to mohlo fungovat, jako to funguje na silnici. My jsme se s panem ministrem sešli a došli jsme k tomu, že ne bodový systém, ale nějaká centrální kontrola a v případě, že by u jednoho člověka se to opakovalo častěji, tak by to bylo vyhodnoceno a nějakým způsobem potom řešeno. A také se hovoří o trenažérech, které budou umět navodit reálné krizové situace. Trenažéry my samozřejmě podporujeme, protože je to dobrý výcvik. Po srážkách vlaků se objevila kritika společnosti AŽD Praha, že jí trvá instalace systému ETCS, tedy jednotného evropského zabezpečovače, který sám umí zastavit vlak, když strojvedoucí totálně selže. Podívejte, každý, kdo tomu trochu rozumí, ví, že tohle prostě pravda není. Tady je zpracovat nějaký národní implementační plán, my si myslíme, že je ještě velmi smělý, ale jestli si někdo myslí, že to je, jak se říká, alfa omega všeho, že nasadíme ETCS a nebudeme mít žádné nehody,
Není to opět pravda. Třeba posuny ETC nevyřeší. Na řadu tratí se pro jeho vysokou cenu nasazení neplánuje vůbec. Jde například o regionální tratě D3, kde se jezdí takzvaně na hubu podle pokynu dispečera. Pro ty se vyvinul levný systém radioblok, který umí automaticky zastavit vlaky jedoucí proti sobě po jednokolejce. Naši noví strojvedoucí, kteří s radioblokem neměli žádnou zkušenost, tak se zpočátku k jeho provozu stavěli rezervovaně, ale po zapracování jejich jako připomínek a podnětů dneska je ta situace taková, že v podstatě bez radiobloků už ani nechtějí jezdit. A přestože radioblok dopravu na regionálních tratích dokonce zrychluje, neinstaluje se. Ministerstvo se momentálně postavilo proti. Ano, já je nekritizuji, protože je tady nějaký zásady interoperability, je potřeba to zařízení povýšit na interoperabilní zařízení, i když jednoduché, na tom jsme zapracovali, v současné době je na světě, můžeme ho zkusit nasadit. Otázkou ale je, zda bude o tento vylepšený interoperabilní systém zájem. Podle našeho názoru je v současné chvíli zabezpečovací zařízení naprosto dostatečné. Infrastruktura odpovídá všem platným normám a předpisům, tak jak ji schválil do provozu drážní úřad. Kdyby to tak nebylo, tak by nám ty tratě zakázal provozovat. Takže to shrňme. Zabezpečení železnice je podle správce infrastruktury vyhovující, strojvedoucí nejsou podle zjištění drážní inspekce unavení a České dráhy šetřením nezjistili u svých zaměstnanců v podstatě žádné hrubé prohřešky ve výkonu své profese. Drtivá většina strojvedoucích tu profesi vykonává velmi dobře na vysoké profesionální úrovni. Takže nejde o nějakou systémovou záležitost? Jsme přesvědčeni, že nejde o systémovou záležitost, že jde o různé nahodilé případy lidské chyby. Vlastně je tu jedno řešení, které by bezesporu vedlo k lepší organizaci práce, k důstojnějším odpočinkovým místnostem, k častějšímu školení strojvůdců a tak dále. Onen, byť nepopulární trumf v ruce proti dopravcům, má drážní úřad. V zákoně tato možnost je, pokud není provozována drážní doprava bezpečným způsobem, tak my můžeme udělit pokutu až do výše 10 milionů korun. Loni drážní inspekce evidovala 148 případů takzvaného projetí návěstidla. A kolik bylo drážním úřadem uděleno pokut a v jaké výši? V loňském roce jsme zahájili 4 správní řízení. Ta pokuta nebyla nikterak vysoká, byla v řádech desítek tisíc korun. Nicméně bylo to právě za případy, které byly takzvaně opravdu přes čáru, kdy ta chyba byla jednoznačně na straně strojvedoucího. Na obranu drážního úřadu je potřeba říci, že nechtěl postupovat represivně a proto místo až 10 milionových pokut udělil 10 tisícové. Nicméně současný stav odborníci už označují, použijeme-li termín mluvčího drážního úřadu, takzvaně za čárou. A je proto nutno rychle vytvořit soubor účinných opatření, abychom nemuseli vysílat reportáže o mrtvých na železnici. Přátelé, kamarádi, vyrazili jsme sourákem na zastávku Kařez. Podívejte se, taková zastávka postavená podle evropských norem, tedy docela nudná, ale okolí bude hodně zajímavé. A když se řekne slovo Kařez, nevím jak vám, ale mně se vybaví pařez. A když se podíváte na znak obce Kařez, je tam také pařez. A když se o to zajímáte, tak zjistíte, že název Kařez vznikl hláskovou obměnou ze slova pařez. To se vám ale zamotal šišku, co? Pojďme se podívat do okolí. Zbirožsko je malý region, je na pokraji Středočeského a Plzeňského kraje, ale určitě stojí za vidění. V Kařeze můžete vidět kařezské rybníky. Je to soustava několika rybníků, které jsou přírodní chráněnou památkou. Kolem nichž se nachází hnízdiště ptactva, ale také útočiště obojživelníků a plazů. Jinak je Kařez docela skromná obec a tak za zajímavostmi míříme do sousedního Zbirohu. Toto je muzeum zbirožského rodáka a básníka Josefa Václava Sládka. Najdete tady životopisné informace o jeho díle. A nejen to, vy zde najdete i zařízený interiér. Je to s nábytkem z pražského bytu, ne ze Zbiroha, jelikož básník Sládek svůj profesní život prožil v Praze, kde byl profesorem angličtiny. A zároveň k tomu patří veliká zajímavost, že Sládek fotografoval. Takže poslední místnost nám představuje malou část zvětšenin z jeho fotografií. Sládek byl prostě průkopníkem české fotografie a ještě jednu bezva expozici si dáme. Muzeum požární ochrany Zbiroh. V tomto areálu hasičského záchranného sboru se nachází 4000 metrů čtverečních, kde je více než 150 exponátů historické hasičské techniky, čímž se řadí tato expozice mezi největší v Evropě, která je nejstarší z roku 1746, to je ruční zápřahová stříkačka a právě od těch smykových ručních zápřahových
běhových přes parní stříkačky motorové až po tu současnou techniku tady najdou hasičtí nadšenci úplně všechno. Tak toto je legendární Máňa z roku 1920, která si zahrála v legendárním filmu Jak dostat tatínka do polepšovny. Pokud si říkáte, jak to, že jsme neukázali nádraží ve Zbyrohu, no ono tam sice stojí, ale v rámci optimalizace trati Rokycany-Zbyroh se narovnala trať a tedy vzdálila od nádraží a... Poslední vlaky projeli po těchto kolejích 27. dubna 2012 a od té doby nádražní budova z roku 1913 přestala sloužit svému účelu. Zbyrohské nádraží je v současné době v majetku cizince, je to Australan a je to zpěvák. Pán s tím má velké plány, chtěl by tam nějakou galerii, kavárničku, uvidíme, kam se to v budoucnu zavede. A protože se říká to nejlepší nakonec, dámy a pánové, zámek a hrad v jednom, Zbyroh. Zámek je zajímavý už svým založením. Byl založen na sklonku 12. století, což z něj činí nejstarší šlechtický hrad u nás. První sídlo šlechty, první kamenný hrad na našem území. Také je zajímavý několika unikáty, které se z té doby původního hradu zachovaly. Je to nejhlubší studna v Evropě, ta má hloubku 163 metrů, je provětraná z kustu skálu, na které hrad stojí až do této velké hloubky. Dále je to nejstarší samostatně stojící hlasná věž na českém území. Zámek proslavil Alfons Mucha, který zde žil skoro 20 let a vytvořil v těchto místech, byl to totiž Muchův ateliér, kompletní slovanskou epopej. Toto je Muchova opona Zbyrohského divadelního spolku a najdete tu další jeho práce. A zajímavost, zámek až do roku 2003 využívali vojáci jako odposlechové a radiolokační centrum a byla tu přímá vojenská linka. Do Moskvy a to na velitelství Varšavské smlouvy, protože zámek patřil pod Varšavskou smlouvu a bylo to jediné bojové pracoviště tohoto útvaru na našem území. Sice jsme říkali, že zámek je to nejlepší nakonec, ale ještě nás místní vyslali na jedno místo. Teda počasí se nám zkazilo, ale nálada je výborná, za námi Třenická hora, konkrétně 470 metrů nad mořem a je tam rozhledna. I přes mizernou viditelnost si užíváme panoramata a pak hned šupajdy zpět na zastávku Kařez. Courák končí, pište nám své náměty na další couráky na mailovou adresu pozorvlak@azd.cz a my míříme kam jinam než domů. Vznikem návěstidla, které převzalo úlohu tlumočníka, vznikl i vztah člověka, v našem případě strojvedoucího, k návěstidlu, či přesněji řečeno k návěstnímu znaku. Návěstní znak, ať už je na mechanickém nebo na moderním světelném návěstidle, sděluje jednoznačně zprávu, rozkaz, který však někdy není vyslyšen. Významu té zprávy, rozkazu, se odborně říká návěstný pojem. Dnešní návraty budou o stereotypním vnímání návěstidel strojvedoucím. Ačkoliv je film z poloviny 70. let 20. století, má stále co říct. Počet takzvaného projetí návěstidla, kdy strojvedoucí nerespektuje zakazující návěstní znak, v posledních letech strmě roste. Přehlédnutí návěstidla může vyplynout z psychologického hlediska, z návyku pracovníka, ze zvyklosti a stereotypu jeho práce, nebo z jiného psychologického důvodu, jež je příčinou toho, proč se strojvedoucí rozhodne brzdit později, než měl, a proč riskoval. Ale proč strojvedoucí přehlédne nebo špatně pochopí sdělení návěstidla? Když se v životě něco opakuje, pak sled jednotlivých úkonů se k sobě pevně spojí v určitém pořadí a to potom nazýváme návykem. A právě díky tomuto návyku dochází často k projetí návěstidla. Návyk, stereotyp, je totiž úsporné zařízení naší nervové soustavy. Ale pozor, návyk je děj plný slepoty. Při stereotypu dochází k snížení pozornosti, uvolnění duševní činnosti pro zcela jiné myšlenky, než je sledování tratě, návěstidel a řízení hnacího vozidla. A proto základ pro těžko vysvětlitelné a často nepochopitelné jednání strojvedoucího můžeme hledat právě v návyku, který se vytváří stereotypním opakováním vjemů a pohybů jako součást každodenní práce. Podívejme se na případ strojvedoucího, který jezdil na stejné trati celou směnu
a ve stanici dostával stereotypně od výpravčí všeobecný rozkaz, v němž se opakovala stejná věta. Závory porouchány, přejezd je střežen. I při poslední jízdě toho dne dostal ve stanici strojvedoucí opět všeobecný rozkaz. Ze zvyku se na něj ani nepodíval a tak si nevšiml toho, že tentokrát tam výpravčí připsala větu: předvěst vjezdového návěstidla je porouchána a neukazuje návěst výstraha. Jeďte proto od ní s pohotovostí zastavit u vjezdového návěstidla. Strojvedoucí jel klidně dál. Sledoval trať, krajinu a zvolna se blížil k sousední stanici. Na trati se přiblížil k předvěsti vjezdového návěstidla, která byla v poloze volno. Podle strojvedoucího bylo vše v pořádku. Vždyť tak jezdil celou směnu. Ale podle všeobecného rozkazu návěstní znak volno na předvěsti neplatil. Strojvedoucí podle zvyku předpokládal, že když návěstní znak na předvěsti byl na volno, musí být i na vjezdovém návěstidle návěstní znak povolující další jízdu. Jak víme, návyk provází uvolnění pozornosti. A tak došlo v našem případě k takzvanému nepochopitelnému přehlédnutí strojvedoucího k projetí návěstidla. Ani když byl strojvedoucí zastaven na vjezdovém zhlaví, nepochopil, proč k projetí návěstidla došlo. Ale podívejme se na jiný způsob vzniku návyku, který také vede k porušení dopravního předpisu. K projetí návěstidla v poloze stůj. Jiný způsob vzniku návyku, který se velmi často objevuje u strojvedoucího, je mylná představa, kterou si strojvedoucí vytvoří o situaci na trati. Tuto představu může navodit zkušenost strojvedoucího, který podobnou situaci už mnohokrát prožil. Strojvedoucí se blíží k návěstidlu, které je v poloze stůj. Ve chvíli, kdy začíná brzdit, změní se návěstní znak na výstraha. Ano, to už strojvedoucí podle zkušenosti tuší, že asi jede za nějakým pomalým vlakem. Tuto mylnou představu o situaci na trati si strojvedoucí vytvořil na základě stereotypních změn návěstních znaků ze stůj na výstraha při dojezdech k návěstidlům. A tím došel k přesvědčení, že podobná situace nastane u dalšího návěstidla. A skutečně, situace, kterou očekával, se opakuje a tím se jeho představa, že jede za pomalým vlakem, upevnila. Návěstidlo se opět na poslední chvíli mění, tentokrát na návěst 40 km za hodinu a výstraha. Tím se kruh uzavřel. Strojvedoucí podlehl návyku a každé další návěstidlo v poloze stůj, které se nezmění ve znak povolující jízdu, může být tím osudným návěstidlem. A tady je. Co udělá náš strojvedoucí? Nic. Sedí, oči upřené na zářící červenou barvu. Změní se či nezmění? A to už je tak blízko, že i když začíná brzdit, vlak už neubrzdí. Tlačí ho vpřed síla hmotné setrvačnosti. Některé projetí návěstidel má na svědomí právě návyk. Neuposlechnutí zákazu další jízdy, tlumočeného návěstním znakem, má za následek projetí návěstidla, které je kvalifikováno jako vážná nehoda nebo obecné ohrožení. My už známe, jaké jsou důsledky návyku vytvořeného v poměrně krátké době, kterému se musíme bránit. A my se mu ubráníme. Hořkou ironií je, že jedna z bardotek ve filmu, lokomotiva T478-1063, se stala obětí nehody, jejíž příčinou byla záměna návěsti. 11. listopadu 1977 se u Hradčovic srazila se štokrem 556-0211. Bilance 5 mrtvých, obě lokomotivy k likvidaci.
V následujících návratech se seznámíme s motorovou lokomotivou, přezdívanou Sergej, nebo také bubny tajgy. Od vás, diváků magazínu Pozor vlak, přišel odkaz na toto video z YouTube. Podívejte se, jak může vypadat studený start české dieselové lokomotivy. To byla, panečku, podívaná. Nicméně jsme v závěru pořadu a máme pro vás soutěž o 3 trika magazínu Pozor vlak. Ptáme se na to, kolikáté narozeniny oslavil Stříbrný šíp. Pokud víte správnou odpověď, pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. dubna 2019. Mějte se krásně a železnici zdar. Pokud víte správnou odpověď, pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. dubna 2019. Došel mi dech. Potřebuji se vydechnout. Jsem tady běhal jak trefená laňka. Víš? Tak počkej, tady jdu na to. Přátelé, kamarádi, vyrazili jsme s sourákem na zastávku. A my míříme domů. Pápa, mějte se krásně. Bez pápa udělám.